Politický a duchovní vůdce, nositel Nobelovy ceny míru, ale také 73-letý muž, který se velmi rád směje. 14. Dalaj Lama striktně odmítá posvátnou aureolu, kterou kolem něho občas šíří jeho obdivovatelé. Říká se, že mám léčitelské schopnosti. Kdybych je měl, tak bych v první řadě vyléčil sám sebe a nemusel bych si nechat přednedávnem operovat žlučník. Sám sebe Dalaj Lama označuje za prostého buddhistického mnicha. Pro miliony lidí je ale velkou morální autoritou a také jeho přednáška pro veřejnost v pražském kongresovém centru byla naprosto vyprodaná. Dalaj Lama ale přijel do Prahy také za politikou. Česká republika se stane od ledna předsednickou zemí Evropské unie. Česká diplomacie tak bude mít daleko větší možnost tlačit na Čínu, aby alespoň částečně ustoupila volání Tibeťanů po autonomii. Moje důvěra v čínskou vládu je slabší a slabší. Vkládám ale důvěru v čínský lid. Dalaj Lámova situace není vůbec snadná. Už na začátku listopadu v podstatě ztroskotala jeho jednání s čínskou vládou o budoucnosti Tibetu. Nyní už nepochybujeme o tom, že z čínské strany šlo jen o divadlo pro vnější svět. Dalaj Lama také pozvolna ztrácí bezvýhradnou podporu Tibeťanů. Už během násilných nepokojů v březnu tohoto roku o sobě dalo hlasitě vědět křídlo mladých tibetských radikálů. Ti volají především po tvrdším přístupu při jednání s Pekingem. Martin Jonáš, Česká televize.